Wellness Hotel Residence se nachází na pomezí Jižní Čech a Rakouska ve městě Nové Hrady. Vznikl rekonstrukcí bývalého šlechtického sídla francouzského rodu Bukvojů, který panoval na Nových Hradech počínaje 16. stoletím. Po rozsáhlé rekonstrukci, kterou hotel prošel po dobu 3 let, jsme otevřeli kompletní rozsah 145 lůžek v 64 pokojích v roce 2009. Kromě ubytování nabízíme svým hostům samozřejmě i stravování. Snažíme se o to, aby se host cítil maximálně pohodlně a proto se snažíme i část stravování, respektive produktů, nabízet z vlastní výroby. K plné šíři pobytu ve Wellness Hotelu Residence samozřejmě patří i wellness. Rád bych zmínil naši wellness oázu, která je hostům prakticky neomezeně po dobu jejich pobytu k dispozici. Nabízíme služby hotelového bazénu, sauny, výřivky, solné jeskyně a parní komory. I přesto, že se náš hotel nachází v centru města, hosté se během chvilky mohou ocitnout v panensky čisté přírodě Novohradských hor. Rádi vás za náš hotel a za Novohradskou přivítáme na vaší dovolené v Jižních Čechách.